Strana zelených je zastoupena v 16 evropských parlamentech a její preference v České republice přesahují 10%. František Šulgan ze Zlínského kraje nám odpovídá, proč volit zelené. Priority klademe provedení ekologické daňové reformy, postupné snižování závislosti na ropě, podpora vzdělání. Krajina jako součást života. Naším cílem je udržet krajinu pestrou, esteticky hodnotnou a ekologicky stabilní. Jaké jsou hodnoty krajiny? Je to trvalá úrodnost půd, přirozená skladba lesů, udržení vody v krajině, biologická pestrost či zachování zbytku divočiny. Zelení podporují regionální rozvoj. Jedinečnou šanci pro rozvoj regionu a zkvalitnění života ve městech a na venkově je čerpání finančních prostředků z evropských fondů v období 2007 až 2013. Priority zelených. Budeme dlouhodobě prosazovat udržitelný rozvoj v ekonomice, sociální oblasti životního prostředí. Nosnou myšlenkou je kvalita života. Pojďte prosím k volbám, je čas volit zelené.